Ahoj, já vás tady dneska vítám. Děkuji za to, že jste si udělali čas, protože mám pro vás úžasného hosta. Jmenuje se Monika Amaje Trčková. Jmenuje, ano. Ne, já si dělám vždycky srandu a vy víte, že já na ty jména moc nejsem. Takže je nádherný, že spolu můžeme trávit čas a předávat si ty osobní znalosti a to bohatství skrze sebe. A já vnímám, že tady ta krásná žena je nejenom skvělou průvodkyní na nádherné téma, které vám za chvilku sama řekne, ale je vědomá a žena v síle pro mě. A kdybyste opravdu vedle ní seděli, jakožto já ji vidím i v realitě, tak být v jejím poli je jako plavat prostě ve vaně s pěnou a ještě si k tomu pít víno nebo šampaňský. Takže já bych ti ráda dala prostor, aby ses vlastně mohla představit a abyste vy pochopili, proč s touhle krásnou ženou s váma dneska chci trávit čas. Takže dobrý den. Těžký nikdy nikdo takhle nepředstavil. Takhle mě nikdo ještě krásně nepředstavil, takže to bylo teda fakt nádherný, že si to úplně poslouchala, jakože wow, se krásně poslouchá, děkuju moc. Dobrý den všem. Já jsem Monika Amaje Trčková a jsem transformační koučka nebo průvodkyně žen hlubokou transformací. Specializuji se především na práci se ženama, ale i občas se ke mně nějaký muž propašuje. A vlastně, co mě láká, nebo co je mojí takovou jako nejhlavnější doménou, je, jak se my jako lidský bytosti můžeme dostat do svého plného potenciálu, který můžeme žít v tomto životě. Zjistila jsem, že díky určitému programování nebo takovým jako limitujícím, sabotujícím programům, který si získáme jako v průběhu toho našeho vývoje od dětství až třeba do puberty, kdy se nejvíc získáváme těch programů, tak oni nás tak jako limitujou a srážejí nás nějakým způsobem dolů. A potom žijeme ty svý životy, věříme ty svojí, jak tomu říkám, falešný identitě, totožňujeme se, identifikujeme se s tím, kdo si myslíme, že jsme, a žijeme svoje životy tak nějak na půl, nebo já tomu říkám na půl plynu. A mě vlastně baví pracovat s lidma na tom, jak se dostat do další úrovně a do další úrovně, jak užívat úplně jako plného potenciálu našich lidských bytostí. A mě už jako vyvstávají otázky, jo, protože to je neuvěřitelný, protože já vždycky, když dělám rozhovory, tak se setkávám s lidmi, kterými nevědomky dávají otázky, na které nepoznám odpověď. Takže má první otázka pro tebe. Určitě jste si i vy všimli, že nebo pokud vnímáte ty svoje životy, že hrajeme v určitých rolích a že máme masky. Pracuješ i s úrovní lidí na zvědomování si těch masek, kdo skutečně jsem já a kde v té úrovni hluboký jsem já, kdo jsem já. Pracuješ i na téhle úrovni s lidmi? No, mě vlastně zajímá práce pouze na hluboký úrovni a vlastně jako ta podstatná část té práce, když už se mnou pracuje někdo trošičku dlouhodobě, než jen na jedno setkání, protože dělám i jako jako setkání takový jako na rychlovku a tomu já říkám clarity coaching nebo takový jako coaching jasnosti. Když chceš vědět, co se s tebou děje, kde seš a kam máš jít, tak to stačí se potkat jednou a někomu to stačí a pak už se pracuje sám. Ale když se mnou pracuje někdo díl, tak součástí té práce je právě se podívat na to, kdo skutečně jsem já. Přes všechny ty vrstvy, přes všechny ty masky, které jsme si nazbírali, což nejsou jenom ty programy a falešné přesvědčení z dětství, ale různý nějaký další identity, které jsme se na sebe nabalili, myšlenkový koncepty, které jsou tady v naší společnosti a které si říkají, jak by to mělo být a takhle by to mělo být. A spoustu věcí jsem zjistila, že jsme fakt už jako v takovém hypnotickém spánku, že jsme spoustu věcí přijali už tak jako automaticky, tak automaticky to žijeme, že tohle by se mělo a tak to prostě. A vůbec o tom nikdo nepochybuje. Ani nikdo, kdo je ezoterik, ani vědomý člověk, prostě ani někdo, kdo pije pivo, kouká se na seriály, prostě o tom jsou tady určitý věci, o kterých nepřemýšlíme. A když se nám podaří se dostat za ně a jakoby je prohlídnout, tak se nám zase otevře úplně nekonečný pole k tomu našemu potenciálu jako, wow, jako lidských bytostí. Jakože wow, jako takový to vystoupení nad ty mraky. Oh, jo, tak je nějaká úroveň, a další. Tohle jsem žil, ale to už nechci, protože tam je to lepší. Já jsem ráda, že vlastně to říkáš, protože málo kdy si uvědomíme, že potřebujeme, že je fajn si do toho svého života přizvat někoho, kdo se tím třetím zrakem podívá na to, jak to mám. Že vlastně my sami za sebe neumíme úplně vystoupit do té role toho pozorovatele a vlastně nakaučovat sama sebe někam, kam potřebuju a vlastně vidět vůbec ten cíl, kam směřuju. Že jo?
To je teda, není to pro tebe jako těžká práce zároveň? Hmm. Ale tohle to je dobrý, že říkáš, protože já jsem skutečně jako sama ve svém životě, když jsem hodně jako pracovala se sama na svém osobním rozvoji už od 20 let, tak jsem přesně zjistila to, co ty říkáš, že prostě pak se dostaneš do nějakého bodu, kterýmu se říká slepej bod, blind spot, kde už nejsi schopná vidět ten svůj problém jako opravdu z objektivní úrovně. A zároveň ani nejsi schopná transformovat ten svůj program, ten svůj problém nebo program, protože ty musíš transformovat ty věci z úrovně změny svojí identity. A tím pádem jako je potřeba, aby se nahlídla na to, jakou máš falešnou identitu a jak ji změnit. A to vlastně sami jako velmi často nedokážeme, nebo my jsme na to museli furt makat celý den, každý den. Takže je fajn a já jsem taky pracovala hodně jako s koučema, nebo vždycky požádám někde nahoru, pošli mi toho správného učitele, aby to byly koučové, nebo nějaký gurové, nebo šamani, prostě co jsem zrovna v tu dobu potřebovala, abych mohla vlastně se dostat do té svojí jako celistvosti a integrovat ty svoje jednotlivé části. Wow. A věřím tomu, že to je jako pro každého dobrý a že každý z nás to potřebuje. Pokud fakt se chceme dostat z toho, já tomu říkám jako skleněný strop, že vlastně my žijeme jako pod tím skleněným stropem, my jako nevidíme tam to sklo, že jo. Ale vlastně jako najednou narazíš hlavou, když chceš jít trošku vejš, tak narazíš hlavou a teď je to zase jako hodí zpátky. A ty vlastně si říkneš, aha, takže takhle to asi je a nic už tam dalšího jako není, jo. A pak se potkáš s koučem, s průvodcem, s člověkem, který s tím pracuje a on ti řekne, jak se máš vlastně dostat jako skrz ten skleněný strop a podívat se jako někam vejš. A mě to hrozně baví a moje jako, já si myslím, že ten můj talent na tom všem, co dělám z toho celého, je právě vidět úplně jako jasně v tom člověku jako hned ty programy a to přesvědčení, kterým asi vlastně tam zavírají ten skleněný strop. Pak to asi přijdu, to si teda jako... Jsi zvaná. Tak to děkuji. ono potom další věc je, že ve chvíli, kdy se rozhodneme pro tu změnu, protože to opravdu začíná jako u nás, a najdeme si teda toho svého průvodce, já teď mluvím o tobě, tak jaký to je pro tebe ukotvovat u toho člověka vlastně principy, aby se zpátky nevrátil do těch starých zajetých kolejí? Ale proto já to nazývám transformační coaching nebo transformační průvodcovství, že to není jenom jako nějaká klasická psychoterapie nebo psychologie, protože já pracuji vlastně na všech úrovních. Je potřeba pracovat s tím klientem na úrovni emocí, na úrovni chování, na úrovni mentální, to znamená změny těch programů a na úrovni spirituální, aby se vlastně do toho všeho integrovaly ty zákony univerza, jako zákon přitažlivosti, zákon polarity, zákon hojnosti, zákon rezonance a tyhle ty hlavní základní zákony univerza potřebují být vlastně jako v tom integrovaný. Wow. A moje zkušenost je, že když vlastně měníš ty věci v energii s tím člověkem, to znamená, že já nepracuji v energii, jako že bych dělala reiki a vlastně jako ladila energeticky tělo toho člověka, ale vlastně dostaneme se při té práci do nějaký úrovně, kde měníme ty věci v energii ve všech těch jeho čtyřech součástech. Mm-hmm. Takže není to jenom jako takový to mentální povídání, že se povídáme o tom, jaký to bylo a co ti rodiče udělali, když jsi byl malej. Mm-hmm. Ale hnedka to změníme vlastně ve všech částech. Tak a potom dostane samozřejmě vždycky ten klient nějakou praxi, aby si to ukotvoval v životě, aby si ukotvoval ten nový stav. Takže co se stane jako při tom sezení se mnou, dostaneme se na úplně novou vibraci, dostaneme se nad ten skleněný strop. Tak krásně. Vlastně do nový frekvence toho fungování, kde se úplně jako otvírá zase další dveře, další pole. Wow. A teď je potřeba, když on se vrátí do toho života svýho zase, aby vlastně měl ty nástroje, jak ukotvovat tu vibraci. Protože jako podle mojí zkušenosti nic není jako takhle, jo? Že prostě někam na jedno sezení s váma někdo něco udělá, poladí vám něco, vy nemusíte dělat proto nic a najednou se všechno v životě změní. Takhle to nefunguje, protože vy prostě pokud chcete udělat fakt hlubokou změnu a dostat se na novou úroveň, tak je potřeba udělat tu změnu až jako úplně na buněční úrovni vlastně. A tím se potřebujete zbavit starých emocí, starých návyků, starých paradigmat, starého způsobu přemýšlení. Prostě všechno, co vás doteďka brzdilo a čemu jste věřili, je potřeba jakoby vyhnat z toho celého systému a z těch všech čtyř těl a nahradit to něčím novým. A to je prostě nový návyk, takže to jako nějakou dobu trvá. To je dobře, že to říkáš, protože určitě i vy jste se potkali s tím, že jste chtěli udělat nějakou změnu ve svém životě a ať už je to třeba opustit práci, manžela nebo začít novým způsobem žít, tak vám to třeba nevyšlo. A možná tohle je návod k tomu, že jste se i vy mohli dozvědět, že práce na jedné úrovni není celistvá.
že je potřeba vždycky pracovat v komplexním balíčku, abyste to na těch všech úrovních vlastně ukotvili a potom to nebude mít takový ty, já tomu říkám, ty malý jako ďáblíky, který vás budou vždycky házet zpátky do toho starého způsobu fungování. A jak už se to říká, nevím, jestli používáš třeba při ukotvování, že je 21 dní důležitých, což jo, že dokud projdeš těch 21 dní, že potom už jako je to ono. Takže neznamená to tedy, že odejdou od tebe z terapie a teďkon dostanou A4 všeho, jako pepičku ráno vstán, čerstvou vodu. Ne, dobře. Oni vlastně, co mě se děje a proto mě to tak baví a nabíjí, že vždycky na konci toho sezení, můžeme to říkat sezení, terapie, já nevím, cokoliv, setkání, tak vlastně najednou ten klient jako pozná tu svoji novou úroveň dalšího svého potenciálu a dostane se na novou vibraci, na novou frekvenci a je celý jako šťastný a rozvážený a tak. A už vlastně jako nechce zpátky. A teď už je to na něm, jestli bude vlastně pracovat na tom jako na té mindfulness nebo na tom uvědomování si, jak se v různých situacích v životě vracet zpátky, protože ono, hele, jako my jsme lidský bytosti, takže prostě my jsme se sem narodili tady do toho života, aby si ty naše duše vyzkoušely, co to je být lidskou bytostí ze vším všude, co tady je. Takže se zklamáníma, s láskou, s dobrýma věcma, se špatnýma věcma, s takzvanýma jako špatnýma emocema, dobrýma emocema, i když neexistuje špatný, dobrý emoce, všechno jsou to prostě jenom emoce, které nás jako provádějí tím naším životem. Takže podle mojí zkušenosti to není tak, že vlastně najednou jako lusknu prstem a stane se sem ze mě jako superhuman being, který prostě jako už jenom žije v lásce a je úžasný. My tady pořád jako se budeme setkávat s tou dualitou a s těma zkušenostma toho lidský bytosti, ale můžeme se vlastně postavit do té role toho tvůrce, ano, na to vyšší vibraci a vlastně vědět, že si to všechno tady tvoříme, jako kdyby jsme byli v nějaké videohře, kterou jako hrajeme a řídíme ji. A vlastně si to začít užívat a brát tu lidskou zkušenost, jako přijímat úplně všechno, co nám jako přichází. Takže i když ty ďáblíci přijdou, tak ale když já o tom vím, že aha, ano, takže to ano, je tehle ten ďáblík. A já už vím vlastně, jak se vrátit zpátky tam, kde mi je dobře, tak jo, pojďme s tím pracovat. Ano. A není to tak, že by ty ďáblíci úplně přestali, protože si myslím, že aby ty ďáblíci mohli úplně přestat, tak bychom se museli skutečně jako dostat z lidských interakcí, to znamená dostat se ze vztahu. Jo? Proto třeba někdo jde meditovat do jeskyně, protože se úplně jako vymaní z těch vztahů a tam se může úplně v klidu se jenom napojovat prostě nahoru. Když to my v tom klasickém životě my se prostě vztahujeme horizontálně. Jo? Takže my pořád jako interagujeme těma ostatníma čakrama mezi sebou, takže se nám spouštějí prostě různý věci. To je nádherný. A když jsme se dostali do těch vztahů, já už jsem se těšila na to, že se tě na to budu moc zeptat, protože já vím, že ty pracuješ právě i se ženama, teda hlavně se ženama, a jak jsi říkala, že občas se ti tam nějaký ten muž taky jako dostane, ale já osobně si myslím, že vždycky všechno začíná u ženy, protože žena je prostě v tom otevření toho srdce a ty muži vlastně skrze tu úžasnou ženu, jakož jsme my, a potom to srdce také můžou otevřít. Tak ty se zabýváš nebo pracuješ ještě jako s tak krásným tématem, jako je jako poznat toho svýho partnera. Jak najít tu svoji lásku v tom životě, jak prostě jako nežít ty starý příběhy třeba těch nevydařených vztahů a tak dále. Ty jo, wow, jako za mě to je něco novodobího, co tady nyní nepoznám, nevím. Jako samozřejmě určitě je víc lektorů a mentorů, který se zabývají tématem partnerství a tak dále. Ale já vnímám, že u tebe to má jako větší hloubku. No hele, to bylo jako taková jako první věc před 6 nebo 7 lety, když jsem začínala pracovat jako coach, protože já jsem předtím dělala něco jiného, tak s tímhletím jsem vlastně začínala. Jak si najít, jak se přitáhnout do života toho, tu spřízněnou duši, toho životního partnera. Protože jsem to vlastně v té době i já řešila a protože jsem předtím jako 10 let hodně jako na sobě pracovala a pořád se mi nedařilo vlastně žít v tom partnerství, to, co nějakým způsobem na hluboký úrovni jsem cítila, jak to má vlastně vypadat, ta láska, to skutečné vnitřní spojení, ta intimita hluboká, tak se mi to nedařilo. A tak tím pádem logicky jsem si říkala, aha, takže možná není teda chyba na straně těch chlapů, ale možná, že to je někde u mě, takže pojďme se na to podívat. A začala jsem to jako hodně zkoumat a byla jsem neuvěřitelně fascinovaná tím, jakým způsobem si vybíráme svoje partnery, že je to naprosto jako nevědomý proces, když si myslíme, že toho jsem si vybral nebo tu jsem si vybral. Že tam prochází ta chemie. Tak my vlastně my máme emocionální tělo, v kterém už jsou vlastně jako
skladovaný všechny naše jako vzpomínky, emoce, náboje, nejenom tady z toho života, ale i z minulých životů. Ano. A ty emocionální těla vzájemně prostě interagují. Mm. To znamená, že když já prostě vidím nějakého muže, přijdu do místnosti, je tam prostě 30 různých mužů, tak moje emocionální tělo se okamžitě propojí s tím, který mi bude hrát tu hru, kterou ta moje duše se potřebuje naučit, aby to moje tělo emocionálně se mohlo jako osvobodit a jít víc jako do toho světla nebo do toho klidu. Takže tam bude 30 chlapů a všechny budou třeba jako docela fajn, dobrý, hezký, ale jako než ještě já se jako hlavou nebo tím zrakem rozhodnu, tam ten se mi líbí, tak moje už tělo dávno ví, že to bude on, protože on mi tam vlastně zahraje tu interakci a to divadlo, který já potřebuji, abych se jako nejvíc naučila, pokud mám ještě nějaký věci, které potřebuji se naučit na té cestě k lásce. Že mě to začalo fascinovat, že všichni ty moji chlapy, který jsem měla do té doby, že jsem si je vybrala nevědomě a taky to tak skutečně bylo, že jsme si tam jako hráli tyhle věci. No a takže já jsem se začala zabývat seznamováním a vlastně pracovat s těma svýma klientama, jak jako otevřít to srdce na nejhlubší úrovni té lásce, tak, abychom už se tam nemuseli hrát tyhle věci a mohli jsme se přitáhnout skutečně partnera, s kterým jako můžeme růst spíš tý v lásce, spíš v té lásce, než skrz to utrpení. Takže jít víc do té radosti, než do těch dramat. Je to jako krásný téma. Já tě obdivuju, protože pracovat jako i s těma zkušenostma některých těch žen, protože, jak jsi sama řekla, jsou to třeba i zkušenosti minulých životů, tak dávat to dohromady, jak to třeba jako dlouho trvá, nebo jak ta žena přijde, nemůže najít toho partnera, nebo se jí opakují pořád ty stejné vzorce. Jak dlouho trvá takový ten proces toho uvolnění se z těch vzorců a vlastně najetí na tu novou jako dekádu toho svého života? A tohle je dobrá otázka, protože to jsem praxí jako vyzkoumala. Začala jsem si dělat takový nějaký své vlastní teorie, protože přijdou klientky, který vypadá to, že mají jako hodně programů, hodně zaseknutí a najednou jako třeba po dvou, po třech sezení ona mi volá, hele, potkala jsem prostě muže a vypadá to dobře. Jo, a začínají být spolu a je to dobrý a vlastně, a vlastně zůstanou spolu a já si sama říkám, wow, tak jako. A potom jsou třeba ženy, které ke mně chodí třeba v průběhu dvou roků, tak jako zhruba, jak se jim chce, jak potřebujou. A pořád se jim jako posouvají se jako hrozně pomaličku, třeba po milimetru nebo po centimetru dál. Jako posouvají se určitě, ale jako spíš se tam otevírají další témata, které spolu řešíme, než jenom to seznámí. Že to seznámení bylo takový jako navlečený tou duší, jako běž tam, protože tam se ti otevře prostě další spoustu věcí, takže řešíme hodně věcí. A některé ženy zase si najdou třeba hnedka partnera, ale ještě to není ten správný. Je to jenom takový jako mezitrénink, kdy si potřebujou naučit vlastně, jak fungovat na té další úrovni, kam jsme se společně dostali, tam si natrénovat určitý věci, aby potom mohl přijít ten správný. Takže je to různý, ale moje zkušenost jako s čímkoliv, nejenom tím hledáním partnera, ale vůbec jako s práce s těma programama, s těma přesvědčeními, který máme hluboko zažraný, tak obecně u těch klientů, kteří jsou jako hodně v mysli a mají velmi silnou mysl, tak to trvá díl, protože ta mysl je tak přesvědčivá. Tak to já přijdu vlastně častěji. Hnedka podláká prostě já od toho jako požužňáníčka, který se děje v těle, když se změní ta frekvence nebo ta vibrace, jo, tak je to prostě požužňáníčko, to tělo to chce, to tělo to miluje a ta mysl prostě nás překecá a hodí nás jako zpátky do těch starých návyků, takže to trošku jako pak se musí pracovat s tou myslí, jaký vlastně oblbnout, aby to šlo. A co třeba jako partnerský vztahy lidí, který už spolu jsou a mají třeba krizi, nebo ta láska tam probíhá, opravdu oba dva se milují, ale už tam vyvstaly ty vzorce, už se navzájem vidí, teď si navzájem třeba jako vadí v určitých situacích a tak. Je možné i tohle řešit třeba s tebou? No, já nejsem úplně jako partnerský nebo manželský poradce, ale protože mám jednu takovou jako zajímavou věc, kterou jsem zjistila, že skutečně jako moc partnerských nebo manželských poradců nedělá a já jsem ji studovala 3 roky a to je porozumění opačnému pohlaví. Já jsem studovala skutečně jako Mars a Venuši, částečně i přímo u Johna Greya, který vlastně napsal všechny ty knihy Mars a Venuša, je vlastně tím nejznámějším, ne, úplně jako úžasný člověk a velmi jako neuvěřitelný expert v této oblasti a mě to začalo hrozně bavit. Protože já jsem vlastně zjistila, že skutečně 90% možná, nebo jestli tady je nějaký muž vědec, který se na mě dívá, tak mě neberte za slovo, že je to 90%, to my ženy takhle jako řekneme, aby to znamenalo, že toho je hodně. Hodně. Tak prostě hodně procent vztahů. Ona se říká, že
ztroskotá na tom, na nedostateční komunikaci, ale já zároveň vidím, že ztroskotá i na tom, že já nerozumím tomu opačnému pohlaví a tím, že já nechápu, že muž funguje úplně jinak než žena, dalo by se říct úplně opačně v tom, co potřebuje ve vztahu, jak přistupuje k lásce, jak jsem říkala, jaký má potřeby ve vztahu, jaký má postoje k řešení k různým situacím. A my třeba ženy si myslíme, že ty muži jsou chlupatý ženský, jo? Že prostě oni uvažují stejně jako my, jenom mají chlupy a trošku smrdějí. Takže očekáváme od nich, že se budou chovat tak, jako by se chovali k nám naše kamarádky. A z toho vzniká jako obrovské množství zklamání. Komunikujeme s těma našima chlapama způsobem, jako bychom komunikovali se ženou nebo se svojí kamarádkou. A prostě se divíme, že oni nás neslyšejí nebo že nás nevidějí, že nám nerozumí. A pak vlastně se dostávám do těch frustrací. Nejsem viděná, nejsem pochopená, nejsem vnímaná. Ale z obrovského množství jako případů je to proto, že já nevím, jaký jsou moje skutečné potřeby. Neumím si o ně říct takovým způsobem, aby mě ten muž slyšel a tak dále. A samozřejmě, že je to jako opačně. Že muži, kdyby se naučili takových jako 5-6 základních principů, co ta žena potřebuje, hlavně když je ve stresu nebo když je frustrovaná, tak jako se z něj stane král a vyhrává. Jo? Jenomže muži se to často jako nechtějí učit, protože si myslí, že to není důležitý, nebo že žádný rozdíl mezi mužem a ženama nejsou, anebo že prostě co ona pořád chce, je furt citlivá, emocionální, já to vůbec nechci chápat. Jo? To je pravda, no. Ale potom takový muž, který třeba ke mně přijde nebo na přednášku, když vlastně dělám přednášky tady o těch rozdílech, tak ten muž, který se chce to skutečně naučit a jako ptá se a dotazuje se a jak to vlastně mám udělat, jak to mám pochopit, tak to je prostě nádherný, to je nádherná energie, je to láskyplná energie a věřím, že takovýhle muži, který se o tom dozvědí něco víc a přijdou domů, tak budou prostě těma králema pro ty svý ženy, no. A to je, ale tak to si řekla moc krásně. Já z toho určitě vnímám, že pokud muž opravdu chce tu změnu, anebo chce to jinak, protože opravdu miluje tu svoji ženu, nebo ženy, tak musí chtít udělat tu změnu. Že tam to jako, že vlastně musí mít tu motivaci jako sám v sobě, chtít porozumět té ženě, protože pro ně je to, pro vás, pardon, je to jednodušší vlastně žít to, jak to máme naučený, než se zamyslet nad tím, jak by to mohlo být jinak. Takže to jako tak velmi vnímám. A ty jsi mimo jiné řekla, že děláš různé přednášky právě na tohle téma, což by bylo možná fajn, jestli bychom se mohli třeba dozvědět, kde nebo kdy tě uvidíme, nebo jak se můžeme s tebou potkat. Ale teďka jsem, tak na tohle nejsem připravená. Teďka jsem zrovna nic dlouho jako nebylo, že jo. A ani teďka na léto nemám přednášku, nemám v plánu přednášku takovýhle typu, ale dá se schlínu nebo dá se koupit asi za 200 korun u Petra Bartala na stránkách Petr.pomlčka, myslím, že bartal.cz. Je tam záznam z mojí přednášky z března, která je přesně na tohle téma a která byla fantastická podle vlastně těch diváků, kteří to sledovali a podle těch zpětných vazeb, který jsem dostávala, protože ta přednáška, kterou tam dělám, je úplně jako relevantní pro muže i pro ženy, protože já tam skutečně mluvím jako o těch jako vědeckých nebo hodně jako z toho vědeckého, biologického pohledu na ty rozdíly mezi náma. To, co žena vlastně potřebuje od toho muže a potřebuje to proto, ne, že je to její výmysl, ale protože když on tyhle ty určitý věci pro ní bude dělat, tak jí se zvyšuje hladina ženských hormonů, které jsou pro ní důležitý, pro její štěstí a spokojenost. To znamená, že když muž se naučí dělat určitý věci, který pomáhá k zvednutí jejich hormonů ženských, tak ona bude prostě spokojená. A pokud je žena spokojená, tak je muž spokojený. To je jako, jak se říká všude ve světě. Ale tak to je. When mama is happy, everybody is happy. A zároveň ta žena, když se naučí, jako co ten muž potřebuje zase pro svoje mužské hormony, takže testosteron pro vlastně posílení svého mužského hormonu testosteron, tak aby se cítil dobře jako muž, když to ta žena vnímá a chápe, tak zase vychází vstříc jemu a tím jako můžou být oba dva spolu spokojení. Takže určitě můžete se podívat na ten záznam tam. Myslíš, že bys nám třeba jednu nebo dvě věci mohla říct, co jako je potřeba jako vědět? Já jsem takový zajímavý, jako zvědavý tvor a bych to hned vyzkoušela totiž. Hele, no tak ale toho je hrozně moc, ale takový úplně jako fakt nejvíc nejčastější, co se prostě děje, je to, že žena, když je ve stresu, že toho má třeba hodně, nebo prostě měla hodně v práci, prostě vyzvednou děti, tohleto, prostě zažívá někde nějaký vnitřní stres, tak ona se dostává z toho stresu tím, že povídá.
Muž to má úplně naopak, řekneme, můžu říct hnedka jako jak, ale žena si potřebuje povídat, když zažívá stres. A tím, že povídá a sdílí ty svoje věci, tak tím se jí snižují jako ty stresové hormony a ona se uklidňuje. Wow. Takže ona vlastně, když ten muž přijde domů třeba z práce, ona už tam je a potřebuje se povídat, tak pokud ona vlastně nerozumí tady mezi těma rozdílama, mezi mužema a ženama, tak prostě to na něj jako vychrlí. Začne prostě na něj mluvit. On v tu chvíli ještě není připravený, protože on potřebuje určitou aktivitu, kterou hnedka řeknu, aby se přepnul z práce na ten rodinný život a na tu manželku. Jasně. Takže na to není připravený a navíc prostě jí začne nabízet řešení, protože muži jsou takhle nastavený na to, že když prostě žena jako vlastně říká o nějakých problémech, tak... Jim se zvyšuje hladina testosteronu, jo. Když můžou nabídnout řešení a nějakým způsobem jo, to vyřešit. Jasně, jo, tak. Jenomže žena v tu chvíli, protože jenom potřebuje sdílet, aby se jí prostě zvýšily její ženské hormony a aby se uklidnila, tak potřebuje jenom sdílet, potřebuje jenom mluvit. To znamená, že když to ta žena ví a řekne mu, hele miláčku, já teď potřebuji, aby si sednul a 10 minut mě poslouchal, já budu jenom mluvit, nenabízej mi žádný řešení, potřebuji s tebou jenom mluvit. A od toho muže, pokud on ví, co má s tou ženou dělat, se očekává, že se jí občas zeptá navíc. A jak jsi se cítila, nebo řekni mi o tom víc, jo? Protože když tam je ten zájem pro tu ženu, tak ona se úplně jako... Ježišmarja, jako cítí tu lásku, cítí tu podporu a může se úplně uvolnit, jo? A pak prostě klesne do jeho náručí a prostě jsou oba dva spokojení. Takže ten muž, když přijde z práce, tak se potřebuje zalíst do té svojí jeskyně, aby se trošku jako přepnul z toho třeba náročního dne potom na tu rodinu. Takže... On většinou přijde a zapne si televizi, začne se koukat na fotbal, nebo někam zmizí do garáže, nebo zmizí do nějakého pokoje. A ta žena je naštvaná, jako já tady musím dělat všechno sama, teď on přijde, ani mi nemůže pomoct těma dětma, takže na ně začne volat a začne ho vytrhávat tady z toho momentu, z jeho garáže, nebo prostě... Ty relaxace, musí kterou se prostě provádí. Koukat na ten fotbal ano, pořád, ano. Když já tady potřebuji pomoct dětma. A on jenom potřebuje tuhletu chviličku, aby nějakým způsobem jako mohl přestat myslet na ty problémy, který měl v práci, protože muž, na rozdíl od ženy, která se zbavuje problémů tím, že je sdílí a mluví o nich, tak muž potřebuje mít úplný ticho, vypnout ten mozek, vypnout tu hlavu a vlastně přestat na to myslet, protože muž, na rozdíl od ženy, se dokáže od těch problémů úplně jako odstřihnout, odosobnit. Prostě co tady bylo, halda problémů z celého dne, tak prostě najednou já se od toho odstřihnu, udělám si prázdno čisto tím, že se koukám na ten fotbal nebo já nevím. Něco jiného vlastně. A prostě pak jsem jako v pohodě, vypnu a můžu se vrátit zpátky k té ženě. Když to my ženy neumíme jako zapomínat na svý problémy, neumíme se od toho odpovědět, takže máme pořád hodně jako aktivní mysl a přemýšlíme jako multifunkčně nad tím, čím se potřeba udělat. Takže nám pomáhá to sdílet a mluvit. Wow. A jak teda, aby to ten muž udělal, když přijde z té práce a ta žena to na něj jako chrlí a on si teda řekne, tak fajn, tak to ještě chvíli teda jako vydržím, jo. A jak vlastně to zabezpečit tu situaci, že on nevybuchne a ona taky ne, protože tam už potom dochází, že jo, k tomu třeba i tomu tření, protože oba dva jsou jako v té energii, kdy ona si stěžuje, on teda toho měl hodně v práci, teď on to teda jako ne, že jo, teď ještě jí vnímá, dostává se tam jako k tomu zkratu. Co bys jako třeba doporučila těm dvou, když to v tu chvíli potřebují řešit a ani nejsou na to vlastně jako... připravený, protože všechno má svůj čas. No ono to všechno vychází od toho, že když já skutečně znám sám sebe a znám i to, jak funguje to moje pohlaví a jsem vlastně v té svojí dospělé části a nejednám z té zraněné dětské části, z které jako často jednáme v těch stazích, tak já vím, co potřebuji a dokážu se o to říct. Takže stejně tak jako ta žena si dokáže říct tomu muži, hele, teď tady sedni a 10 minut mě poslouchej, já jenom potřebuji fakt sdílet, tak i on vlastně může říct, hele, teď mě nech a já za půl hodiny se tady vrátím. Jo? Nebo jeden muž na přednášce říkal, no, já prostě, aniž bych tohleto celý věděl, tak já vždycky, když jedu z práce, tak pak jezdím půl hodiny kolem baráku prostě v autě a pak deprv prostě přijdu domů, jo? Že on už si to zařídí prostě že takhle. Ví, jo? Jak to má udělat. A tam je ještě důležitá věc, že pro muže, že je důležitý, jako když přijdete domů, tak důležitý je obejmout tu ženu, dát jí pusu, protože ten kontakt, to, že ona vlastně je viděná, že o ní víte, že jí máte rád, no jo. Dáte jí tu pusu a pak deprve se zalezete do té jeskyně. A ona o tom ví, že jdete do jeskyně, nebo jí to řekněte, takže se nestrachuje, že ji opouštíte, že ji necháváte, aby na všechno byla sama, že musí všechno řešit a tak dále, že jenom potřebujete ten čas pro sebe. Tak když je to takhle komunikovaný to nebo o sobě vzájemně o tom víte, tak se to, tak se můžete v tom vycházet vstříc a to je právě super, že jo? Vlastně vycházet si vstříc těm rozdílům a brát je ne jako oprus, že jsme tak rozdílní a vlastně ty mě štveš, prostě funguješ úplně jako jinak, než já ti nerozumím, tak vlastně se o tom jako učit a nalézat v těch rozdílnostech.
to, jak se můžeme vlastně jako doplnit, jo, to, co já nemám, tak on má a společně se můžeme jako vzájemně proplejtat. To je nádherný, co říkáš, protože já to dneska už mám s tím předstihem toho, že vlastně třeba i skrze tebe přichází ten návod k tomu, aby ty ženy a muži spolu vlastně zůstávali v těch vztazích, protože na nich pracujou, ne, že z nich utíkají. A to je jako nádherná message možná k tomu, co přinášíš. Byť vím, že pracuji s těmi ženami a že vlastně pomáhám otevírat to srdce z toho zranění, tak tohle je teda jako děkuju za to, že to, že to s náma sdílíš. Já bych tomu chtěla říct, že podle jako mýho teďka jako posledního pocitu, tak takový to jako měli bychom to manželství zůstat do konce života a toho, koho si vyberu ve 20, tak prostě když s ním nezůstanu, tak jasný, to je vlastně jako pochybení jasný. A tak. Že to je jenom jako myšlenkový koncept, který nám se byl daný do téhle společnosti, stejně tak jako každá žena musí mít děti a prostě takovýhle jako určitý věci, to, jak jsem o tom mluvila na začátku, že prostě máme tendenci to jako brát úplně za jasný a ani o tom nepřemýšlíme. Tak to jsou zase jako iluze a nejsou to jako pravdivý věci. A je úplně v pořádku, když vlastně v tom vztahu jako dojdeme oba dva na nějakou úroveň, kdy už si říkáme, aha, tak ale teď jako chceme jít jako jinou cestu a je to úplně v pořádku. Úplně jako v pořádku vlastně. Pojďme se v lásce rozloučit a nebrat si to jako nějaký selhání nebo jako utržovat to zbytečně, i když to jako nefunguje už dávno. Ale zároveň je taky důležitý přesně, jak jsi říkala, se pohlídat, že z toho vztahu neutíkáme jako dvě malý zraněný děti, který neumějí komunikovat, neumějí si říct o svých potřeby a tím pádem ten druhý mě neustále zraňuje, tak já z toho prostě zdrhnu k nějaký milence nebo zdrhnu úplně pryč z toho vztahu. Tak to se vlastně stane, že další partner bude to samý, stejný. Jako v bladě modrém. Takže ale když jako jsme v té svojí dospělý ve zrálý části, a víme, že jsme tam jako nepodcenili tyhle ty věci, o kterých já mluvím, třeba porozumění těm rozdílům nebo ta správná komunikace, vzít si zodpovědnost za svoje vzorce a za svoje přesvědčení a za svoje emoce a neprojektovat to na toho druhýho a neobviňovat ho a tak dále. A tohle všechno děláme a takhle nám ten vztah fungoval, ale najednou zjistíme, aha, já chci tam a já chci tam, tak je to úplně v pořádku. Je to v pořádku. S láskou si můžeme přát vlastně tomu druhýmu, aby byl šťastný kamkoliv jde. To je krásný. To je vlastně, jak jsme byli zvyklí kdysi vlastně opouštět ty vztahy v tom zlým, že ta doba se mění a je to v naprostém pořádku vlastně přát tomu druhému štěstí. Co já vnímám v těch vztazích je možná i takový dogma toho, jestli třeba jeden ještě miluje, druhý už nemiluje, kdo to má těžší, kdo to má lehčí, tam potom ta práce s tím pocitem, té emoce, té lásky je u každého individuální. Jo, tam právě i to zraněné dítě. Já bych chtěla navázat na to, že vlastně dneska, a když půjdu víc jako do té hloubky duchovní nebo té spirituální, tak ty vztahy dneska už mají jinou podobu, jiný charakter, jestli jsi z toho všimla taky, nebo pracuješ s nima. Jaký to je, na jaký úrovni to je u tebe, že neřešíš jenom ty pozemské věci, samozřejmě i tu vibraci, ale jsou tady třeba dvojplameny, že jo? Nebo ty duchovní jako spojení těch duší a tak dále. Jaký to je pro tebe být průvodcem i tady na té úrovni? No, hele, taky jsem se v určitý jako etapě svého života dívala do těchto dimenzí, jak to vlastně je, snažíme se to pochopit, prostě každý chce poznat toho svého dvojplamena nebo tu svoji spřízněnou duši a teď jako řešíme ty rozdíly mezi tím, co je co. A přes všechny tyhle ty věci, které jsem procházela, jsem se dostala stejně k jedné základní věci a to je... My samozřejmě chceme potkat svůj dvojplamen, protože řešíme ten základní problém, který se nám stal tady tím vtělením do toho života a to je separace. A my jsme se vlastně oddělili od toho zdroje a ve chvíli, kdy jsme se oddělili od zdroje a navíc spousta lidí ještě potom i v tom, když už se narodila, tak třeba nebyla začátku u maminky nebo kdo ví, jak to tam bylo, takže dvojitá separace, tak je tam obrovský jako hlad vlastně toho ty lidské bytosti potom znovu spojení. Potom jako zase se chce spojit do té jednoty a vlastně zatím je jako skrytý nebo převlečený takový ten hlad a potom dostat se zpátky k tomu zdroji, jenomže tady v té dualitě je to samozřejmě manifestovaný přes muže a ženu a já chci vlastně dostat jako co nejbližšího toho člověka, dvojplamen, prostě jednoplamen, to už ani není dvojplamen, už jenom ke mně. Pošlete mi ten jednoplamen, ať už můžu být v té jednotě. A, jo, takže
tam je mnoho úrovní karmických, na kterých jako potkáváme ty partnery a všechny lidi, který potkáme v tomto životě, patří do naší takzvaný duchovní rodiny lidí, s kterými jsme se už potkávali v minulých letech. A určitě se vám třeba někdy stalo, že s někým blízkým najednou máte pocit, že se třeba chová jako váš tatínek nebo má energii třeba vaší sestry. A ono to tak mohlo být, že to jsou to nějaký rezidua paměti třeba z těch minulých životů. A všechno je to jako domluva, abychom se tady hráli, to, co si potřebujeme hrát. Ale stejně ta jediná cesta, co jsem chtěla říct vlastně na začátku této otázky, je, že my jsme tady jako za tím vším, abychom se učili o lásce. Ta duše se chce učit o lásce. A jediným způsobem, jak se můžeme učit o lásce, je sice skrz toho druhého, že on nám dává nějaký zrcadlo, ale on vlastně není důležitý. Jako důležitý je to, jak my dokážeme vlastně se stát tou láskou sami a mít jako cítit tu hojnost té lásky. Yeah. A to se stane jedně tak, že se jako naprosto přijmeme úplně na všech úrovních. Takže ve finále ta práce je stejně jako o nás. Jo? Protože ve chvíli, kdy já se úplně jako přijmu všechny svoje zranění, stíny, dobrý věci, špatné věci, všechny svoje součásti a miluju se naprosto a jako miluju se tak, že bych chtěla sama se sebou chodit a chtěla bych být sama svojí partnerkou, tak jsem vlastně jako vybračně tam, kde už jako nemám problém si přitáhnout někoho, kdo bude vlastně na podobný úrovni. Jo. Wow. A pak najednou si potkám někoho, kdo je vlastně taky takhle celistvej, kdo si naprosto bere zodpovědnost za svoje... Teď jsem chtěla říct prostý slovo. A klidně to můžeš. Jasně. Jo, to jsou vlastně ty nový vztahy, ano. Jak si o nich mluvila, ano. Že vlastně každý si už bere zodpovědnost za sebe a každý vlastně a víme, že si to tvoříme. Naprosto všechno, co se nám děje v těch vztazích, tak si to tvoříme. A není to, že von, jak to bylo dřív vlastně závislý vztahy, kdy se jako lidi v té závislosti různě vycházeli vstříc nebo se různě štvali a vlastně se na sebe sváděli ty věci. Tak vlastně stejně ta cesta je, že on mi jenom jako zrcadlí a on je pro mě ta třešnička na dortu k tomu, abych já úplně jako otevřela to srdce, úplně jako do kořán a vlastně se mohla naučit díky němu tý lásce, zase další kousíček, co ta duše se potřebuje naučit. To nádherný. Že pro mě už teďka je si spřízněná duše nebo dvojplamen, prostě každý je moje spřízněná duše. A prostě každý je tady přesně v tu správnou chvíli, abych já se mohla prostě posunout směrem k té lásce, o nic jiného nejde. To je krásný. Si to úplně představuju, jo? Jako, jak by to fungovalo, kdyby to tady bylo. To by byl fakt raj na zemi. Jako, jo? Ale ještě máme co dělat, pač jsme ty lidský bytosti. No a to je právě zajímavá jako otázka, na kterou jsem se teďka taky docela zamyslela, protože my si právě díky tomu konceptu té separace se myslíme, že jsme byli vyhnáni z toho ráje. Ano, taková jako celá zajímavě udělaná iluze. Nějak to bylo vymyšlené, prostě, že jsme byli vyhnáni z toho ráje. Ale to je vlastně jenom jako ten princip nebo ten archetyp té separace od toho zdroje, jo. Ale my jako vlastně nejsme nikdy separovaní od toho zdroje, takže my jsme pořád v ráji vlastně. Jo, jenom tou lidskou zkušeností si tady děláme trošku peklo a ono to k tomu patří, je to v pořádku. A ani to jako nejde jinak, aby jsme žili jako úplně jenom každý den a každou minutu v ráji. Ale máme do něj přístup a můžeme si ho jako volit, pořád si ho volit, jo. I když přijde trošku to peklíčko, tak já se zase můžu zvolit ráj a zase můžu zvolit ráj a pak zjistíš, že vlastně ten život se ti zkvalitňuje a že víc miluješ a že se ti otvírá srdce a že jsi víc jako v takovém jako klidu. Jo. Prostě taková vlastně pohoda jde, vlastně. Jako, ten klid a ta pohoda. Můžu teda říct, že ve chvíli, kdy žijeme ten život víc vědomně, víc si ho uvědomuji, tak na základě určitých zkušeností, které se mnou rezonují na té základně těch emocí, tak se můžu vevnitř vlastně vědomně rozhodnout, jak to chci prožít. Je to tak, že už si potom ty emoce jako vlastně dokážeš korigovat? Hele, tak pořád vycházíme z toho principu, nebo já vždycky jako vycházím z principu, jsi tvůrce celé svojí reality. Jsi prostě tvůrce všeho. Jako někdy, když už prostě se mi stane něco, co jako zaručeně mám naprostou tendenci to svýst na toho druhýho, tak si představím, že tady přede mnou je úplně prázdný plátno. Nikdo tady není v celém vesmíru, jenom já. A já si to tady prostě celý tvořím. Ani ten tady člověk není. Já si to jenom celý tvořím, aby si to jako ukotvila, že opravdu to, co se děje tam, jsi opravdu vytvořila ty. Jo? Jsem to já. A co se týká těch emocí, my jsme se jako hodně jako v dětství nenaučili regulovat ty svoje emoce. Já tomu říkám vlastně, jako že
no, regulovat svoje emoce, protože nám je regulovali rodiče nějakým způsobem, že jako když jsi hodná a když se směješ, tak je to v pořádku, a když jsi steklá, tak vypadni, nebo prostě ale... proč jsi smutná, nebreč, ještě ti naplácám, abys prostě... Takže jsme tlumili ty emoce, vej. Takže vlastně my jsme jako naučení vlastně něco jako potlačovat, něco někam jako strkat, něco zase naopak jako přehnaně vyjadřovat, protože za to jsme přijímaný. A potom, když jsme v těch vztazích a někdo nám udělá něco, co nám jako otevírá takovýto právě ten smutek nebo vztek nebo strach, což jsou takový ty jako nejhlavnější emoce, které si v tom emocionálním těle sebou jako pořád táhneme, tak tím, že právě vědomně to úplně jako neumíme regulovat, tak děláme jednu z těch věcí, jako že to buď to hodíme na někoho, nebo zamrzneme, nebo utečeme, no, jasně, prostě ano, z té situace, ano. A vlastně se nemůže nic moc jako zdravě vyřešit. Že já, když se naučím jako vlastně, že já jsem zodpovědná za to, že já si reguluju to svoje emoce, to znamená, že já se podívám do sebe dovnitř, já se s ním spojím ve chvíli, kdy se to děje, nesnažím se to potlačit, ale naopak to chci, aby to mohlo jako mnou projít a všímám si, jak se cítím a co potřebuju v tu chvíli, tak z toho potom jako nemůžou vzniknout žádný nemoce, když jsme v tom emocionálním plynutí a necháváme ty emoce prostě proplouvat. A zároveň se celkem rychle dokážeme uklidnit, abychom potom z toho většího klidu dokázali třeba s tím komunikovat jako líp. Co třeba pro tebe jako znamená, nebo co ty by si sama pro sebe teď mohla říct, samozřejmě se to dotýká i teda lidí, v téhle době, kdy jsme byli jako zavřený, vlastně víc jsme byli jako nutilo nás to pracovat možná víc sami se sebou na jiných úrovních, do kterých jsme nebyli zvyklí. Co tahle doba pro tebe jako znamenala, nebo co ti dala i právě na úrovni toho sebepoznání, té sebelásky, toho pomohlo ti to dostat se třeba víc hloubš k sobě? No, byla to taková zajímavá pro mě doba, protože vlastně jsem se jako přestihla mnohokrát, že se jako neustále člověk snaží jako si získat nějaký jako postoj, který je zdravý v tom smyslu, že mi dělá dobře. A ono to jako není jednoduchý, když někde zvenku vlastně ty vibrace jako jdou pořád dolů a vlastně někdo vás jako nutí do toho strachu. Tak vlastně ta moje největší část té práce byla právě o tom, o čem já tady mluvím, jak se ukotvovat v těch vyšších vibracích a jak vlastně i na úkor toho strachu, který jsem mnohokrát měla samozřejmě, strach z toho, co bude, až mě donutí, já nevím, udělat tohle, co nechci, nebo strach z toho, jak to tady dopadne s tou naší společností, kdy máme vybrakovanou úplně kasu, tak kdo to pak bude platit prostě, jo. Nebo vztek jako s určitýma rozhodnutíma, samozřejmě, že to ve mně budí emoce. Ale vlastně jako pak se uklidnit a jenom si říct, hele, jako nic tady není důležitý. Stejně tu realitu si tvoříš ty, jak se k tomu postavíš, si tvoříš ty. Takže chceš být naštvaná, chceš být v tom steku. A nebo si chceš vrátit dovnitř a vlastně spojit se s tím srdcem. Takže to je jako fajn si dát prostě tu ruku na srdce a jenom tak jako chviličku dejchat do toho srdce a udělat si takový bezpečí, jo, pro sebe v tom srdci. A propojit to srdce s tím mozkem skrz nějakou emoci, která může být soucit, nebo láska, nebo radost. A vlastně trošku jako přeměnit to zabarvení toho emocionálního těla. Protože jako když byste si představili, že to vaše tělo má kolem sebe obal, který je emocionální tělo, a tam jsou všechny emoce, zážitky, různý prostě věci z tohohle a z minulých životů. A ty to chceš jako, aby si už nefungoval v těch starých návycích, prostě strach, tak naštvání v těchto těch starých emocích, které jako nechceš moc zažívat, tak jako bys je přebarvil na jako úplně jinou barvu. Jako kdyby třeba tyhle emoce měly barvu třeba šedivou, černou, tmavě zelenou, já nevím co. A tím, že si dáš tu ruku na srdce a spojíš se s tou radostí a s tím soucitem a vlastně se uklidníš, že je všechno v pořádku, sám sebe uklidníš, že je všechno v pořádku. Tak jako bys si představil, že to emocionální tělo nabarvuješ na nějakou úplně jinou barvu, která ti tam přijde, nějakou léčivou barvu. Mně tam třeba teďka přichází růžová a žlutá. To by tam může přijít jakákoliv jiná barva. A počkat si, než se to celý stane v tom těle, aby si skutečně jako vyšel z toho, z takovýhle meditace s mnohem lepším pocitem nebo se zvednutou vibrací. Pak se zase můžu vydat vstříc tomu světu a zase se mi to stane znova, že mě něco stáhne zpátky. Ale tvůj úkol, nebo nás úkol všech, je zvedat vibrace. Jako to je prostě, já si myslím, že to je ten jediný úkol, ať to každý dělá způsobem, jaký mu je příjemný, ale zvedat vibrace. A ty nejvyšší vibrace jsou radost, nebo láska, pak radost. Radost je ještě vyšší vibrace než láska.
Takže čím víc vlastně se dokážeme to naše emocionální tělo nebo sami sebe vlastně držet v těle z těch vibracích. I navzdory tomu, že v tuhle chvíli prožívám strach nebo něco jako špatný, ale volím si. Tím dechem a tím klidem já se dostanu do této vibrace a chci být ve vyšší vibraci, tak uvidíte, že tím, že to budete praktikovat, že se vám úplně jako změní zkvalitní život. A pak už přestanete řešit věci, které vycházejí z toho strachu, jako z toho venku, z toho strachu. Takže to všechno, na co se ptala, to, co se děje venku, už vlastně najednou přestane být pro tebe důležitý, nebo to bude vibrovat trošku někde jinde, než po většinu času ty, a tak už se tě to nebude tolik dotýkat a ty se vlastně víc postavíš do toho svého, do toho tvůrce a už ti nebude ten život tvořit někdo jiný, kdo ti řekne, dělej tohle, nebo si vem tohle, nebo musíš udělat tohle. Nádherný. Jsem si to teda vyzkoušela a funguje. Teda úplně tě vidím teď jinak, těma svýma očima. Ahoj. Já bych se možná vrátila ještě úplně na začátek, protože my jsme mluvili o tom, že pracuješ se ženami a že vlastně jim dopomáháš nebo ukazuješ možnost, co dělat k tomu, aby našli toho svýho jako partnera nebo partnera, který už nebude kopírovat ty starý vzorce. Je to taková, řekněme, aby jsme to jako tak jako pomodernizovali, taková novodobá seznamka, kde je teda zatím ta žena, jo? A vnímáš to tedy tak, že ve chvíli, kdy ta žena na sobě jako pracuje a třeba tu normální seznamku, která je na tom internetu navštěvovala, a vždycky tam přišel nějaký ten muž, který teda jako jí to, buď to chtěl na jednu noc, nebo to byl prostě nějaký trdlo a tak, pardon, tak my jsme taky trdla. Potom jako sezení s tebou, několik sezení samozřejmě, když už najde se ten problém, vyřeší se, že je reálný i na té seznamce přímo tam, kde byla najít toho normálního partnera? Toho svýho? Ale zase, ty se tvoříš svůj život, takže prostě pokud se dostaneš na vibraci toho, že naprosto jako věřím tomu, že si zasloužím lásku, že já jsem plná lásky a vlastně přitahuju si tu lásku do života z té úrovně plnosti a ne nedostatku. Já jsem tou láskou a mám v sobě tu radost a jsem vlastně šťastná, ať se děje, co se děje, ať je tady partner nebo není tady partner, ale protože já jsem prostě naplněná a já věřím, že tu lásku si nejenom zasloužím, ale že prostě ke mně proudí ze všech stran, tak potom už to nech na tom univerzu, jak ti ho doručí. Vlastně jak ti doručí někoho, kdo vlastně se chytne na tuhleto vibraci, komu bude, vlastně pro koho bude zajímavá tato tvoje vibrace. Takže to můžeš jako vlastně odevzdat tomu vesmíru. Ale zároveň pozor. My jsme pořád ty tvůrci, takže jednáme z inspirace. Můžeme jednat z mysli nebo z inspirace. Takže mysl řekne, tak teďko bys mohla, už se dlouho nic neděje, jo, tady děláš si prostě nějaký meditace na zvýšení vibrace a pořád se ještě nepotká toho muže nebo tu ženu, nic se neděje. Takže běž něco dělat, třeba běž na seznamku. Tak pokud se to stane jako skutečně z té mysli, tak je možný, že tam třeba nepotkáš nikoho toho správného, protože si byla sice chvíli, nebo byl si chvíli na té vibraci lásky a radosti, ale pak ta mysl řekla, hele, furt to není. Ono. Takže tě hodila do té vibrace nedostatku a ty jdeš na tu seznamku z toho nedostatku. A jasně. Jenomže když vlastně se snažíš jako co nejvíc trénovat, aby se zdržela v této vysoké vibraci, a pak jednáš z inspirace, to znamená, že úplně najednou ti přijde myšlenka, hele, běž udělat tohle. A vlastně přijde to z nějakého jiného kanálu, než z té mysli to cítíš. Tak je možný, že tě tam skutečně dovedla inspirace, jakože teďka v tuhle tu chvíli máš být na seznamku, protože tam je ten správný chlap, který já ti chci doručit. Jo, nebo kdekoliv jinde. Takže takový běž do krámu přesně, třeba, jo. Takový vedení jako intuice, viď. To je krásný. Já se možná ještě zeptám na jednu osobní otázku. Od té doby, co na sobě takhle pracuješ a začínáš vnímat ty niance a to, jak ty vztahy fungují, vidíš i na sobě tu změnu v té realitě u tvých partnerů nebo tvýho partnera, nebo chci vidět to zrcadlo, víš? Ne na tobě samotný, ale zrcadlo toho partnera. No, určitě od té doby, co já na tom takhle pracuju, tak se jako pro mě je to úplně fascinující, že vlastně ty muže, který já jsem potkávala předtím, než jsem potkala tady toho muže, to byla, jako vždycky jsem viděla tu změnu, tý nový další úrovně, ale zároveň vždycky vám ten současný partner reflektuje, jako přesně vám ukáže jako zrcadlo. Jak na tom seš. Jak na tom seš a co vlastně ještě je dobrý, na co je dobrý se podívat a hnedka vlastně vidíš,
jestli to je partner, s kterým můžeš na tom pracovat, protože to není tak, že musíš mít všechno úplně vyřešený a pak teprve můžeš potkat svoji spřízněnou duši. Můžeš potkat partnera, pokud máš vlastně změněný takový ty úplně nejhlavnější přesvědčení, jako nezasloužím se lásku, nejsem dost dobrá, nebo muži mě opouštějí, nikdo mě nemiluje, nejsem důležitá. Takovýhle ty úplně nejvíc základní zažraný přesvědčení ti většinou přitáhnou, pokud je v sobě pořád máš, ti většinou přitáhnou partnera takzvaného, nebo někdo tomu říká karmický, a oni jsou všichni karmický, který ti vlastně to bude jenom přehrávat, to, že to tam ještě v sobě máš a třeba to vlastně nebude fungovat nebo nebude s tebou chtít na tom pracovat, nebude emocionálně pro tebe k dispozici. Ale pokud si vyřešíš tyhle ty, nebo pokud jako popracuješ jako s těma těma úplně základníma přesvědčeníma a už tam potom zbydou, já nevím, nějaký jiný přesvědčení, třeba ohledně tvojí sebehodnoty nebo já nevím, to, jak se cítíš ve svém těle, jak se sebou spokojená, tak můžeš potkat partnera, který vlastně ti tu lásku dá, můžeš ji od něj přijímat, budete se mít rádi, můžete mít hezký vztah. Ale zároveň můžete spolupracovat vlastně na těch věcech, které je ještě potřeba, vlastně, které si můžou doladit v lásce. Takže, a to si myslím, že je vlastně nejúžasnější a to mě se teďka děje, že já jako i po těch letech práce prostě někdy se fakt musím už úplně smát sama sobě, že vlastně Ježišmarja, to zase byla projekce jako hrom, co jsi to prostě na něj hodila na chudáka, jo. Jenže pokud on to jako vidí a je vědomý a prostě jenom tam takhle stojí a jako odrazí to zpátky tím láskyplným způsobem. Láskyplným, jo, ne takový to, často se děje v těch vědomých vztazích, ale to je tvoje a s tím na mě nechoď, dokud si to nevyřešíš. No, no jo. Tak to vlastně jednak nepodporuje ženský hormony, lásky, přijetí a tak dále. A zároveň to není takový jako vstřícný partnerský vztah. To je každý za sebe si jedeme a občas se potkáme někdy možná v posteli. Jo. Ale není to ten partnerský vztah, kdy jako pracujeme na tom dohromady. Protože já vlastně, když jsem si vědoma partnerových zranění a upřímně se o tom bavíme, tak já vím, protože ho miluju, na jaký kuří voka si budu dávat pozor, abych ho nešlapala a nebudu to jako na schvál mu to někde jako dělat, aby si to řešil. Ale zároveň je důležitý, že nebudu s ním hrát tu hru, že to budeme obcházet a on se do toho nedostane nikdy, do toho řešení. Což většinou právě dělali ty rodiče, jo, že si vlastně jako byli zraněný v obě dvě strany, ale hodně hráli nikdy tu hru, aby si na to jako nešlápli, protože věděli, že bude konflikt a tak já nechci konflikt a potom hrajou nějaký role, že já musím být taková, abych náhodou ho nenaštvala, nebo musím být taková, aby on se cítil komfortně. Jo. Takže to prosím vás, nehrajte žádný role, je důležitý být v tom autentický. A zároveň to nějakým způsobem jako vyvážit. A pokud to jde, vycházet mu vstříc v tom, co on řeší a zároveň vzájemně se vycházet vstříc, ale zároveň nehrát ty divadla, aby on se mohl posunout, protože on se díky vám posouvá a vy se díky němu posouváte. To je nádherný. Že i to špatný je k něčemu dobrý. Protože ono to nakonec není špatný. No, ve finále. je to směr, no. Posouvat je to dál. To nejšpatnější, když bychom to měli jako nazývat jako jednoma slovama, je ta vnitřní sebeláska. Jako to, že já sama sebe jako kritizuju, napomínám a judgment posuzuju. Jo? Takže čím víc máme v sobě tuhle tu část, která jako srovnává se s ostatníma, posuzuje sama sebe nebo se kritizuje, sama si utvrzuje ty přesvědčení, nejseš dost dobrá, tohle nedělej, tohle ani neskoušej. Tak podle mě tohle je to největší peklo. A tohle je vlastně jako v uvozovkách to špatný, když bychom měli mluvit tady těma slovama. A ty vztahy pak už jsou jako brnkačka, jo? Protože ty vztahy už jenom jako to zrcadlají. Tenhle ten vztah k sobě. A obrovský množství lidí žije vlastně jako ve vysokém procentu tyhle tý vlastní kritiky a posuzování. Takže jakmile se tohle zbavíte uvnitř a dokážete pracovat s tou myslí, aby tohle nedělala a zvyšovat ty vibrace lásky, tak se vám úplně radikálně změní vztahy anebo si budete přitahovat úplně jako jiný typ partnerů, vlastně, aniž byste cokoliv museli jinýho dělat. Přesně, že vlastně ten stejný partner, který vás pořád v něčem vytáčí, najednou začne ty věci dělat jinak. Protože vy je jako přepolujete sami v sobě. Změníte tu vibraci toho. Přesně. Nádherný. Vlastně já teďka jako trénuju, že tam, kde vlastně ten můj partner mě to nejvíc jako spouští. Moje naštvání. Jo, to známe všichni. Tak vlastně, kdo mě úplně jako nejvíc spustí to naštvání, takže já hnedka si řeknu, OK, dávám ho úplně stranou, nemá s tím nic společného. Podívám se jako do sebe a navzdory té emoce, která by chtěla dělat něco jako zabít ho,
nebo hrozně na ně křičet. Tak navzdory té emoce já vlastně ji nechávám úplně jako plynout, ať si tam dělá v tom svém organismu, co chce, nesnažím se jí potlačovat a tak dále. Hlavně neanalyzovat a nepřemýšlet myslí. V tu chvíli se odpojíš od toho těla a od toho prožívání a tam mysl vymýšlí neuvěřitelné scénáře, které jsou většinou zhoubný. Takže ideálně se jako odpojit z té mysli v tu chvíli a dostat se do toho těla, co cítím, co cítím, co cítím. A vlastně dát si tu ruku na srdce, jsem v bezpečí a otvírám se té lásce. Jak můžu vlastně se i v tomhle tom, aniž bych potlačovala svůj vztah, pomaličku ho nechat jako procházet a dostávat se do té vibrace té lásky. A když se ti to podaří, tak seš najednou zase na nový úrovni, s kterým můžeš potom už jednat mnohem zdravěji o tom, co jste spolu řešili. Nejednat vlastně z té úrovně, kdy vás ty emoce jako ovládají. Protože to jako, aspoň já ze své zkušenosti to mám, že to, mi to nikdy nepřineslo nic pozitivního. Jo. A vždycky to naopak, ta situace skončila ještě hůř. A jako dát si třeba i ten klid v tu chvíli pro sebe i tomu partnerovi a pak to přijít řešit, povídat si o tom, vlastně udělat ty věci třeba jinak. A já jsem ráda, že jsi si dneska udělala čas, že jsi přišla, že sebe sdílíš s námi a tvoje zkušenosti, protože tvoje zkušenosti jsou moudrá, který můžeme nachytat a můžeme si říct, wow, tak možná i pro nás je tohle cesta. Já bych se tě chtěla zeptat, jestli máš třeba teď nějaký workshop nebo někde, kde se můžeme s tebou potkat, můžeme okusit to, co děláš třeba na sobě. No, tak teďka v pondělí mám přednášku, která je zdarma, jmenuje se Spirituální cesta ženy, takže je to pro ženy a je to o tom způsobu, jak se skutečně jako zdravě spojit se svojí spiritualitou. Já čerpám od svojí jako úplně přední učitelky Sarity, což byla žena, která se učila 27 let u Osha, přímo s ním, takže má od něj jako několika iniciací a přímých transmisí a ona vlastně učí ženy o té jako skutečné celostní spirituální cestě, že to není jenom o tom, jak napojit horní centra, ale vlastně jak propojit celý svůj systém s tou skutečně jako ženskou spiritualitou, jak ženskou cestou můžeš dojít k realizaci, protože ta ženská cesta je úplně jiná než mužská, kterou jsme tady učený celou dobu a myslíme si, že to takhle je správně pro nás, ale my vlastně úplně jiným způsobem se dostáváme k tomu svýmu sebenaplnění a seberealizaci, takže to je v pondělí. Ve skupině Manifestuj si život svých snů na Facebooku, je to pouze pro ženy, tam když se přihlásíš, tak v 7 hodin bude ta přednáška. A pak ještě 7.6. otvírám program pro 10 vybraných žen a budou to 4 dvouhodinové setkání se mnou o tom, jaká je vlastně cesta ženy právě tady z těch programů a z těch jako nevědomých limitujících přesvědčení do toho otevřeného plného ženství, do toho potenciálu a do té svobody vnitřní. Takže to se můžete podívat na můj Facebook Monika Amétrčková, najděte se teď. Já to, když tak to asi dáme, že jo, ještě jako link. Ano, to dáme link. A pak dám link ještě na své webové stránky. Určitě. Kde mám pro ženy tu nabídku práce. A nebo pro muže, jako muži hodně za mnou chodí spíš než na tu hlubokou práci, kterou já dělám se ženama, tak muži za mnou chodí, že chtějí pochopit ty ženy. Takže to, tyhle ty konzultace mám ráda, že oni jako vlastně přijdou a říkají, jako jak se mám, jo, jak mám fungovat, jak jí mám pochopit, jak jí mám rozumět, abych byl ještě lepším partnerem, takže to jsem určitě otevřená tomu taky, aby mě muži kontaktovali tady s tím. No, já mám velkou radost, že nacházíme jako kolem sebe možnosti, které nám pomáhají být celiství. A já věřím, že i přes tento rozhovor a přes kanál Sojany Universe můžete najít cestu k tomu, aby jsme byli víc v té radosti, lehkosti a možná měli i příjemné vztahy s okolím a převážně sám se sebou. A ještě jednou ti moc děkuju. A pro vás, když budete potřebovat se propojit s Amae, tak určitě vám necháme kontakt a já vám přeju krásný den, užijte si slunce, užijte si radosti a rodiny, lásky a vibrujeme. Mějte se krásně. Taky mějte se krásně, děkuji moc krát za pozornost. Ahoj. Ahoj.